Dobrý den, vítejte u nových zpráv dnes s Davidem Hřebačkou a Tomášem Hutínem. Včera na večer v Americe ukradl muž auto i s třemi dětmi. Dále nalezla policie v Teplicích v bytě dvě mrtvoly, zatím to vyšetřuje policie. Karel Gott si založil svoji pamětní bankovku. Cena bankovek ale vyšplhala se až na tisíce korun. Na Ašsku byla přepadena prodejna. Případ vyšetřuje policie. A je to další smrt z koleji. V Písku srazil vlak ženu, žena zemřela na místě. A teď trochu ze sportu. Slavia Praha těsně porazila Zlín 1-0. A to by bylo pro dnešní noviny vše. Mějte se hezky a... Na tebe vešou hajku, zapomenout musím. Předehra tři tečky. Já to pauzul. Uvázali kozu u trtrtr, uvázali kozu u trtla. Ona sají v noci utrtrtr, ona sají v noci utrhla. Vysoký nůžek, vysoký 120 cm. Přeskoč ho magičko, rovnej má nohama. Já ho nepřeskočím, já se ráda točím. Na tebe šohajku, zapomenout musím. Uvázali kozu utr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 
v noci utrhla. Vysoký nůžek, vysoký 120 cm, přes kočo magičko, rovnej má nohama, já ho nepřeskočím, já se ráda točím, na tebe člověku, zapomenu zkusím. Vysoký nůžek, vysoký 120 cm, přeskočilo magičko, rovnej má nohama, já ho nepřeskočím, já se ráda točím, na tebe člověku zapomenout musím. Děkuji vám za shlédnutí, budu rád, když mi tam dáte ten like, odběr v případě komentář. Jo.